Úplně vysoko. Tady jsem si nevšiml, že by něco bylo, ty vole. Proč umím kterým směrem? Tohle je hodně divné.
Krajdla niká, takže se přesunu trošku asi. Počkej, já můžu jít ty vole. Dobrý je, že mám slunce v zádech. Skoro. No, tak to já půjdu akorát teď zrovna. Přesně na hovno. Jakože slunce do ksichtu, no když... Jo. Akorát... Tak. Nevidím všech. No. Cylindrický zásobník do bizona asi brát nemusím, co? Asi ne. Asi jebat. Našel nějaký ten cigánský tábor po cestě a... Jo, jo, ty jsou fajn. Tady není. No, medvěda už jsem sežral, teď už žeru laňku. S jinými slovy si nenažraný parchan. Jo, jo. Piču. To je medvěd? A to zní jako medvěd, no. Hm. Jo, je to medvěd. Hm. Ale ještě po mně nejde, vlezl jsem do té maringotky jedné a... Jasně. Jde zatím ode mě ten parchant.